A pojď, pane vole, a prostředek, pojď. Nervy, ti říkám, nervy. Ale za 50. Je to tak. Klidu. Ty vole! Jo, moc hezká, 18. A když to je 18, můžeš hodit jednou šipkou na 18. Jo? Kurva. Pěkně? 40, no. Stop. Paní má takzvané random házení. A hovna už. Ty vole, no, to je 100, to nedá, to je 105, to je moc. Ale zázraky se dějí. No, takže nic. Dobře, jedna. Poslední kolo. Ještě jednou, že? Ještě jednou. Počkej, jedna. Tak, poleďka.